Krásný den, přátelé! Původní Ben and Ed měl na GMSácích enormní úspěch a tak jsme si řekli, co jinýho než sakra udělat, že nahrát jeho pokračování, které má, co má Lukáši, co má? Multiplayer! Multiplayer, vole! Hovado, hovacký! Jo? Huh? Máš do životu, jo? Asi očividně, když jste tady právě. Ty jeden... Ne, taková myška. Kámo, nikdy si nezahrávej s něčím, co má na ksichtu... Penis. Josefa. Tak jdem na to. Běž. Kdo by nevěděl, co je Ben and Ed, tak je to takováhle hopsačka. Do kule. Tak je to takováhle zajímavá hopsačka, která se zdá hrozně moc mírumilovná, ale ve skutečnosti je hrozně moc brutální. Mně se totiž hrozně moc daří, takže jste vlastně zatím nic ještě neviděli špatně, ale Lukáš... Já vždycky neopíhám na tom kole s tím, tak zapomenu, že ten střed je jako děravej. Jo. Ale Lukáš, tomu to tak moc nejde a no, uvidíte sami. Za chvíli pojedeme těžší levely a ono, hrajete za zombíka. A zombíku moc nevadí, když jsou trošku rozebráni. Takže pokud přijete o nohu, tak nevadí, on běží a skáče dál. Ale to uvidíte dobrý. Za... Bacha na kladiva. Ne! Ne, já jsem, on mi to odhodil až na ten třetí a tam jsem spadl. Tak, hop. To bylo au. Já jsem jenom slyšel za sebou to toink. Yeah, jackpot. Jahodě. Oh, co to je? Ježíš, pane. A jaký pínisy? Počkej, to jsou, hele, tadyhle jsou nějaký... Dobře. Já letím. A padám. Počkej, tady jsou nějaký lžičky, to jsou zbraně, myslím. Ty žič, nic nedělaj. A nejdu vzít? Nevím, jaký vezmu? Ečkem? Ečkem? Je, jde vzít. Tak pojď. Pojď ty lží, co vyjde. Jo. Někdy si nezahrávej s někým, kdo má péro na ksichtě a lžíci v ruce, ty vole. Ještě, že nelžíci na ksichtě a péro v ruce, no nic. Na pohodu, rozseká mě to. Ha! Jo, ne, proč padáme, padáme? Jo. Tak a teďko dáme a pánové, ježiši fuj, to je nechutný, vidíte co se stane, když prostě přijdete ono, i ono to nevadí, on skáče a běží dál, a mozek. Tak pojď ty hroudo. Ty už jsi na konci, ty hroudo? Já uvidím konec. No takže jo, vidíš, to nic neznamená, Lukáši. Poda. Ne, Lukáš dojel, tu vole, to je rychlý jaký. Au, jau, rychle, jo, to je dobrý. Teď jsi v pohodě. On nefunguje. Jo, funguje, dobrý. Aha, on se nemá čím plazit, ale. Čekaj, já potřeba, aby mě sejmulo tohle. Přesně, to je ono. A jedem. Bože. Jo. A do prčic. Martine, než schoříme. No. Všiml jsi svých hezkých papučí? Jo, máš je moc krásný. Počkej. Víš se na to kouknout víc zblízka. To víš, že jo. Jak se to vypíná? Nevím, asi to musí proběhnout. Ne, ano, ne. Checkpoint. Jak to? Tak a běžíme. Jo. Utíkej. Běž. Utíkej. Ne, už tam jsem ne, skoro. Mina. Ne, ty vole. A ty to přece není možný, ne? Jo, je. Musíš sprintovat. Jo. Já sprintuju. Prdlajs. Jo! Op! Jsem tam! Ty čas jsem tu celou dobu. Ne, tak musíš, nesmíš to držet, musíš to nabíjet a vybíjet. Aha. Do prčice, jsem se lechnul. Ježiš, palach běží. Promiň. Dělej, teď už seš, ty vole! To není možný. Teď to dám. Jsem tu, Kámory, to není možný. Jo. Ty vole, možná tu hlavu, fakt že jo, ty vole, no jasně, hlava funguje. Jsem checkpointu, je to, nebo nejsem, doufám, že jsem, jo jsem. Hlava se dá prohodit, kámo. Je to dobrý, nezajímá mě to, už běžím. Ale tady jsou další ty debile, pozor na minu, vole. chytnul jsi, wow. Super. To daleko nedoběhneš takhle, kámo. Hlavu prohodit. A mám jí hodit takovou na začátku? No jasně! Jako pro děti, jo? Ale no jasně, tak... dělej, vole! Tak jo, kámo, mina, jej. No, na ty pozor, no. Ach jo. Aaaaaa!
Au. Ty vole, dal jsem mina. Ona má hrozný dosah. Miny mají dosah jako kráva, no. Jsi asi daleko už, co? No, já se tady patlám na takových plošinách s hlavou. Patlám. Patlám. Jej, moje hlava hoří. Ty vole. A tady. Jo, hlava může taky chytnout, no. A tady je pak místo jenom na hlavu. Počkej. Jsem si všim. Tak rychle, jeď, hlavo. Hlavo, buď rychlá. Hlavo. Checkpoint. Jo. Hovado. Já mám 6 životů. Já mám 2. Ty vole, 20 vteřin zbývá, kámo. Dobrý, mám poslední život, kámo. A 20 vteřin zbývá. Rychle. No 11 vteřin. Tak teďka se snažit, a mě to nepodělat. A ty vole, teď je konec. Tamhle už je cíl, tam je cíl, ty vole, já to prostě musím dát. Hlavu tam hodím, vole. Do prčice. Tak tohle bude pecka, kámo. Počkej. A jedu k cíli. Máme 12 životů jenom v téhle mapě, Lukáši. Pohoda. Je to ne. Je to dobrý. Ty jsi na půl. Přesně. Můžu zít, ne, nemůžu zít, ach jo. Ty krávo. Tady je výhoda nemít tělo. Ty vole, je, do prdele. Já jsem vyskočil, zapomněl jsem na ten. Ne, no, ne, že ne. Kde seš, vole? Jo, dobrý. Kousek. Wow, šupita. Wow, už mám jenom hlavu, bez hlavy. A hlava spadla, je to dobrý. Cože? O, hustý. Jako já, jo? Ne, ty ne, já na tebe nekoukám, já se koukám tady na ty ježky. Ostrý ježky, který tady padají. Jau, mě vzal ježek, kámo. Vzal mě ježek. Ježek. Au, no počkej, až poznáš ježka. S ježkem si není radno zahrávat. Nazár. Checkpoint, opovaž se. Wow, kam mám letět jako? Dozadu? Letím špatně asi. Nevím, kam letíš, mě nezajímá, kam letíš ty. Jau. Mě upadl penis z hlavy. Což by pro mnoho lidí bylo plus, ale... Mini, ne. Kam mám jít? Tamhle, jo. Vole, a jak se tam asi mám kurně dostat, tyjo. Jak? Já jsem využil kladiva. Aha, Martin, super. Dobrý. Já jsem využil kladiva k tomu, abych se jako... Tak ne, ale je to v pohodě. Co to děláš? No, jasně, správně. A tady jsou ty ježci, vole. Ježišci, pohoda. Je to... Ne, je to dobrý. Je to dobrý, pusně. Dolů. Tam, až tak vysoko? Ne. Do pitlíku. Já bych to kladivo nepoužíval moc. Já použiju teďka vysky. Ne. To dám. Jo. Yes. No do hajzlu, Luko, tyjo. Trochu, jako dolů bych nechtěl spadnout. Trhni si, do pytle. Musíme se pořád rozeběhnout asi. Jasně, to je hlavní. Dobrý, práce nebudem, jo? Ty vole, já tě zabiju. Jo, lžíce. Jo, tamhle nějaká, něco. Ty volgo! Ven, kde seš, Luko? Já jo, už běžím. Fakt? Ty fakáči! Ježiši! Já tě asi nechám proběhnout checkpointem, to by bylo hodně svinský tě tadyhle takhle odchytit motorovkou, co? I když ono tě to nezabije, že jo? Tebe to jenom přepůlí. Ne! No, jizlu! Proč? No, au, běž. To je krávo. Já jsem se dostal na fakáče. Jo, tady jsou fakáči, tak to se daleko už. No. Myslíte, že tam jsem? Ten placka. A teď se snažit. Pohodě. Co je to snažit? To se mě moc nejde. Poslední plošinka. A sakra, fuck. No prdele. Padající fakiny. Ne. Dobrý. Jo, ty seš už tady? Ty hovado, vole. Oh,
letím. Dělej. A on mrakodrap. Na. Ne. Au. Yes. Ne, ty jsi mě. Já jsem to díky tobě nepřeskočil. To mě fakt mrzí, kámo. Ty jsem se o tebe odrazil, chápeš? Jsem za tím, jsem za kladivama. Já byl taky až na konci už. Checkpoint, svině. Kdyby jsi nám nepřekážel, sakra, tak už jsem tam byl. Do prdele. Ne. Tak dík, kámo. Ne. Vedle, ty krávo, no tak jsem jo. Jsem za kladivama, kámo. Tak jo, hele, beru zpátky, do vody se máš dostat. Aha. A... Ne, Helling. Ne, já jsem byl u těch posledních kladiv. Chápeš to? Chápu, no, jo. A přeju ti to. Na, dost mě to naštvalo. Fážně? No, trošku nebudu. Ty plechovky ti zvyšou sprint totiž. Jako když tě zbourám, jo? Ja. Tak mě to jako nabije. Ja. Jak to funguje? Vyhodit slepici asi, což? Cože? Vem slepici? Aha, ona lítá! Ale blbě. Kurňa. Ach jo, ty já jsem u toho kladiva zase. No prdele. Ty krá... Always. Ne, kladivo, ne! Manale! Kladivé! Kladivé! Oh, jsem řekl kladivé a dostal jsem to. Jau! Tak takhle se asi nedostaneš k slepici, kámo. Já jsem si ji nevzal, já jsem si ji nevzal do prčic! Tak tohle přeskočím ještě s touhle slepicou, fajn. Ty ne, bohni, ne, zase. Vem. Yeah. Dobrý, už jsem se dostal na tu velkou tu, ale mrtvej. To se nepočítá, prej. Ty vole, tady... Jo, aha, já nemám ani ne, dovolu. Ne. Au, no, jau, ne. Ale nevím, jestli to na další život úplně dám, jako. No, myslím si, že nedáš, tady jsou taký lepáky, ty vole. Já už mám taky ale jenom dva životy, jako jo, jen tak mimochodem. Dobrý. Lepák, mám jau. Mám poslední život. Kdyby je to zajímalo. Nezajímá. Ne, já taky. Jau, do prčic. Hele, já jsem... Nic. Tak teď koukej na mě, poslední život, kámo. Jediná šance. Ty jdeš na druhou stranu, ale. Ne, tam jdu. K bazénu, jo? Jo. Jenomže já vždycky zabije tohle kladivo, vždycky. Ale musíš skákat přes? Takhle nesmíš skákat, tohle tě vždycky zabije. Do pytle. No fuuuuj. Oh. Není na to. Zakončit toto video takovou pěknou chuťovkou. Tělní, že jo? Kámo, to jsou bradavky. Oh, bradavky, ukáž, oh. A kyselina. Oh, žaludeční šťávička. To budou asi, no, žaludeční šťávy. Ale vohryzek. Ty jsi vohryzek. Tak běž, ty vole, sekáček na bradavce, to je nejhorší. Oh, kladivo, fakt dobrý. Ne. Jau. Je to dobrý, jsem na bradavce, poslední. Je to dobrý, mám checkpointíka. Fakt jo, ty jsi hrozný hovado. A stojím, nevíš na čem? Na párku. Hele, je to takový jako napůl dobrý. Jau. Spadl jsem z té kosti. No. Ale ne do šťávičky, ale na další kost. A úplně nevím, jestli se do toho nohodu. Checkpoint, panek. Jo, ne, jak nedostanu. Bradavka, do prči. Takže, párek. No. Jinak, přátelé, my jsme nějak vás úplně teď jako nezvládali s vámi komunikovat, protože jsme plní emocí, že? Ale doufáme, že se vám... Doufám, že se nám to líbí a budeme ne, rádi za každý like, za každý komentář a když uvidíme, že se nám to líbí, tak si dáme příště něco dalšího, že jo, protože těch map je tam asi 50. Já jsem na druhém checkpointu. Já jsem furt na prvním checkpointu. Kde je ten druhý? Daleko. Až tamhle? Ano. Jak pro mě řek daleko. Mě spála kyselina. Já. Ale jakoby na tom, na té bradavce, jak jsem tak jako blbě vyskočil. Tak, ne, checkpoint. Já mám 13, 12 životů už jenom. Až tamhle, takže na ohryzek, v pohodě. A z ohryzku. Popoř se. Oh, já jsem skočil malé na tu šipku, tady s tím, na to maso. Kolik máš životů? Moment, nemůžečka. Jsem na nějaký, no pytle. Kolik máš životů? 14. Jo, tak to já mám 11 teda, ale tak to není tak hrozný rozdíl. Rozsekalo. A já jsem přišel o nohu. Já jsem přišel o celý tělo, takže v pohodě. Už mám taky 11, teda. Jo, já mám 8, ale mezi tím.
No jako to, co jsi měl ty předtím, tak já už no, mám jo. Teďka. Ne, wow. Zase ta dip. No, to jsou bradavky. Hlava, výborně. Bradavky jsou stejně nejlepší. Ty vole, oko, co dělají v žaludku oči? Dobrý no, fajn, bezvadný. Pocháte bubliny? Ach jo. Ty jsi byl až tady? Já nevím, kde jsem byl. Ne, ale ne, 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 ne. Já mám dva ty debile, vole. Já mám poslední život. Já mám poslední život. Sorry, to jsem nechtěl. Ale chtěl? Dobře, jsem... Ne, já jsem to neviděl. To je mi jako jasný. No tak nic no. Já se musím snažit. Jož fuj, jsi hnusnej. Já tady musím být totiž rychlej, má tady praskaté bublina, ale nevím, co dělá do TT. Bubliny jsou hrozný smysl, no. Plyny. Ne! Dámy a pánové, my doufám, že se vám teda dnešní video líbilo. Já teďko můžu trošku mluvit, protože se nemusím soustředit na to, co se tady děje, ale to. Doufáme, že se vám dnešní video z Benenet, jak se to jmenuje, Blood Party? Blood Party, myslím. Hmm. Doufám, že se vám teda líbilo. A... Jej. My se, pokud uvidíme, že ano, tak my se budeme těšit velmi brzy příště. Protože nás to zatraceně baví, že jo? Aha. Já tak ovlasy... jsem... Ne! Jo. Ta hlava blbě plave. Skáče. Kolik máš životu ještě? 6. A? 5. Tak pojď, sleduj. Jo, dobrý! Ty vole, Luko! No a ne, párek, pitomej popapanej. Takže, dámy a pánové, je to tady. Konec tohoto videa. Mějte se krásně, my se s vámi loučíme, doufám, že se vám video líbilo a Lukáš už je rozdrcen na sračky. Čau! Ach ne, šťávy pitomý.